Takže háje na kopaní je porážka 1-5. Tak jsme zvědaví na hodnocení trenéra a hostů, který asi spokojený asi nemůže být. Tak kdo by byl spokojený, když dostanete venku bůra, jo? My jsme prostě prospali první poločas, první 10-15 minut to bylo ještě dobrý, ale potom vlastně já nevím, co se stalo, vlastně jakýkoliv balon, který letěl do našeho vápna, tak to prostě smrdilo golem, jo, ať to bylo po zemi, ať to bylo vzduchem, ať to byl prostě náhodný odkop, jako třeba od golmana, když bych to řekl, že by vykop, prostě to všechno smrdilo golem, nevím, no. A je měli jaro, ale poměrně výsledky po tom špatném začátku dobrý, proč to dneska nepotvrdili? Proč jsme to nepotvrdili nebo po tom jaru, protože takhle, já už jsem to říkal v některých rozhovorech, my jsme měli 11 lidí, de facto z těch, co dneska nás tady bylo 13, z těch 13 bylo nějakých 8 zranění dlouhodobě, postupně se to zlepšovalo, až jsme teda uhráli nějaký body. Dneska je to daný zase tím, že na Bčku nám některý kluci marodějí nebo jsou zase zranění a hráli jsme současně, takže některý kluci museli i odtud jít na Bčko a aby jsme odehráli dva zápasy a vlastně asi tím, že některý ty kluci si myslí, že nemám je za koho vystřídat, tak možná takhle odchodili zápas. Každopádně háje půlka tabulky, chtěli jste být pátí podle rozhovoru, skončíte někde asi ve středu, v klidu, to asi zase není úplně špatná sezona. Tak špatná sezona. Já bych to nehodnotil špatná dobrá sezona, jo. Samozřejmě proti Lonsku, když jsme se zachránili v posledním kole ze 40 bodama, teď máme nějakých 38, jsme ve prostřed tabulky, tak tím jsme určitě spokojení. Ale po odchodu Jirky Januška vlastně zranil se náš nejlepší střelec Pepa Byčaník, takže vlastně máme v tom strašně velký problémy, jo. Možná že kdyby jsme byli nějak od prvního kola v pohodě a nebyli zraněni, měli jsme tam ten ty výkyvy tím, že baví je to, nebaví je to, tak bychom měli víc bodů a možná bychom byli veš, ale každopádně jako momentálně jsme spokojeni s tím, co máme, i když to předvedou hru dneska v žádném případě.